Zdravím všechny u novýho videa. Dneska se společně podíváme na další strašidelná videa. Tahle série je za mě ta nejlepší, protože se společně díváme prostě na různý mix všeho strašidelného. Což skoro každý video, ale tohle to je speciální, protože tyhle videa jsou od Nuke's Top 5, takže dole v popise máte zase odkaz a všechen kredit jde pouze a jenom jemu. Takže se určitě podívejte do popisku a pokud se vám tohle video bude líbit, tak házejte like, odběr, pokud ještě nemáte, sdílejte tohle video a my se jdeme bát. Jdeme na to. Pátý. V televizi zase to bylo zachyceno. Argentíně. The show's co-host Matias Bertolotti is doing a normal weather forecast for the upcoming weekend. Takže to je tohle prostě nějaký pořad, asi počasí je tam a různě co se děje v Argentíně a bude tam asi něco zachycenýho v živém vysílání dost pravděpodobně, což už jsme tady párkrát měli, takže jsem zvědavá, co to bude tentokrát. Tohle se stalo. Y ahora sí, la esperada lluvia en la zona central que están esperándola muchísimo, asociado con la Ya nečtu, co říká. A ve finále jsem spíš chtěla říct, že to běhá, že to nechodí, protože ten Nuke's vlastně Top 5 říká, že to běhá. A tohle to je nějaká živá kamera, která je na nějakém tom místě, který řekl, já ho neznám, a tam vyloženě něco běhalo, no. No, běželo. Já jsem neposlouchala a ani jsem nečetla, co vlastně tady tenhle ten říkal v té televizi, ale spíš mě zajímala ta šipka, takže jsem pozorovala to a myslím si, že ani není úplně podstatný, co on řekl. Ale to je teda šílený. Jako já bych normálně, kdybych viděla tohleto, jenom vyloženě tu část, tak bych řekla, že je to fake. Ale když to bylo živý vysílání, napište mi dolů do komentářů, co si myslíte vy. Šílenost tohleto. Jak malý dítě, ale ne? Nepřijde vám? Mě celkem jo. Někdo to dal na svůj Instagram. Aha, takže oni se i vyloženě na to podívali, tyhle ty dva, co tam byly vidět, to je nějaký ten jejich pořad, a řekli, že netuší, co to bylo. Continental Inn. Takže nějaký hotel asi. Inn. A hotel v Kanadě. Super. Hned naproti hřbitovu, kde strašně těl. Aha, takže vyloženě se o něm říká, o tady tom hotelu, že je haunted. Právě kvůli tomu, kde stojí. Nějaká recepční v 5 hodin ráno pracovala, když najednou něco viděli na kamerách. So this service road here where Danny and I used to park, that's the old Stony Plain Road. Do you really think when they dug up all the bodies here? Tak to ne, ne. Wow. They dug up the bodies and what? Přemýšlím, jestli vám to překládat. Něco říkali o tom, že ty těla nějak vykopali, někdo vykopal, ale podle mě se tam baví prostě mezi sebou a koukají zároveň na ten záznam a asi přemýšlí nad tím, co by to mohlo být a jakou to má souvislost, nebo takhle aspoň ten můj myšlenkový proces momentálně, ale to, co tam bylo zachycený, to není žádná mlha, to není žádný kouř, tohle reálně podle mě je zachycený duch nebo nějaká entita. Ještě tam něco bude, anebo to furt opakujou? Jo, je to vidět takhle, hm? Se to hejbe, ale tak zvláštně, nebo... tak vyloženě on teď říká, že to sedí v tom křesle, takže to už je trošku zase nějaký jiný záběr. A no, on tam takhle jako třeba, oni tam sedávají. A jak to víš, říká ta paní? Protože já a Danny jsme ho jednou zachytili, když jsme je zamykali a byli jsme v nějaký místnosti. Aha, a že vyloženě byl z toho vyděšený, chtěl to natočit, ale nešlo mu to. Každopádně dneska zdravím Wendy za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju a pokud chceš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Zrcadlo, zrcadlo. Malina oslavuje
Den matek v Brazílii. Myslela si, že si zaslouží, což si určitě zaslouží, nějaký desert a ukazuje, co dostala za dárek. Ale potom něco se stane, co jí bude hodně šokovat. Ty to říká, co bude číst, ne, jíst, pardon. Tohle jsem dostala od mého syna a ty to... Aha, je to nějaký teda zrcátko. Podívejte se, jak je to krásný. Nechte mě to otevřít. Já se bojím, neukazuj. Oh! Tak teď si to budeme tady zkoušet. No, ochutnáme to. Viděli jste ten obličej, protože já ho viděla. O můj bože. Ne. To si děláš srandu. Já se na to nechci dívat, já mám z toho husí kůži. Fuj. Ne. Je šokovaná, já taky. Fuj, já mám fakt husí kůži. Že samozřejmě je virální to video, nebo ne samozřejmě, ale... To není televize. Aha. Že vyloženě tam, kde se dělá, tak je tam zahrada a nic tam není jinýho. Tohle nebyla televize, to vyloženě, já myslela, když už bych jako to chtěla nějak obhajovat, že to možná je fake nebo nevím, tak bych řekla, že tam někdo fakt stál, ale reálně to nevypadalo úplně jako živý člověk z nějakého důvodu. Mám z toho takový pocit. Nevím, jestli takový pocit máte i vy. Pokračujeme reči dál. Crossing over. Další, jakože přechází někdo? Tak někdo jede autem a někdo určitě bude přecházet, že jo, přes věci a logicky. Jdeme se podívat. Takových pár videí už jsme tady měli. A vždycky je to zajímavý a já se bojím, kdo tam... Neviděli jsme už něco takového? Nebo ne, já nevím, on je to vždycky podobný. Tohle to vyloženě vypadá jako duch. Co chcete víc? Je to průhledný, vidíte přesto, jo, prostě entita, jak vyšitá a tak. Ještě si poslechneme, co tam bude říkat. Jo, a jo, ono to ještě zmizí. Wow, to jsem neviděla, no, jako ještě to zmizelo. To je crazy. Dáme apartment tour, který moc nevyjde. Luxusní nějaký, no dobrý, bytík. Něco se stane, předpokládám. Slyšeli jsme se podívat do nějakého jako apartmánu a tohle se stalo. A má to být něco luxusního, ale právě jak vždycky říkám, nikdy nevíte, co tam bylo předtím. A to, že je to nový, nic neznamená. Protože co bylo dřív na té půdě. Jako, chápete, místo toho domu třeba. Já se bojím, co tam bude. Když je to takhle pomalý, tak to ještě... Něco ťukalo, nebo jsem, slyšela jsem dobře? Ježiši! Oh, já jsem se lekla, že tam nějaký chlap asi tam byl, ne? OK, tohle není teda nic paranormálního, ale prostě tam nějaký týpek ležel. Ale je to zároveň strašidelný, protože jak se tam dostal, že jo? OK, dobrý, nic paranormálního, ale strašidelný to je. Zatímco jsi spal. 3 hodiny ráno. A Jorge, Luis a jeho rodina spí. Nejenom z ničeho nic se jim zabouchnou dveře a oni se kvůli tomu samozřejmě zbudí. A nic si o tom nějak nemyslí a jdou spát. No ale přemýšlí o tom, z jakého důvodu by se tohle vůbec stalo, takže se podívají na kameru, co mají u svého dítěte. A co najde? Tak to bude asi dobrý. Bude hodně strašidelný, asi já se bojím, tady ty videa vždycky jsou fakt zajímavý.
Tam někdo chodí. Ne. Wow. Tak to se mi... A zase někdo chodí. Husí kůži mám... Co to je to černý? Já jsem si říkala, že tam nějaký stín... Ne, nech to dítě bejt, prosím. Husí kůže? Ano, tu právě teď mám. Ne, to je prostě nějaká stínová postava. Když to má takovouhle sílu... Bouchání? To je fakt šílený lidi. Já jsem si říkala, že nejenom z ničeho nic tam je takovýhle černý stín, ale říkala jsem si, tak je to asi nevím, nějaký odraz, ale že to tam je třeba nějaká chyba na té kameře, ale jakmile se to začalo pohybovat a hejbe s tou hračkou a takhle, to je šílený. TikTok. Super, takže tady tenhle zase nějaký TikTok uživatel se rozhod, nebo ne rozhod, ale udělal tu chybu, že se zahrával z Ouija board. No, tak to už jsme tady měli několikrát, asi to už nemusím komentovat, že je to špatný. No samozřejmě, že to nebylo dobrý potom, no to já vím, no, to je mi úplně jasný. Přísahám Bohu, že... Výška na tady těch hodinách se jako otevřely, když jsem chtěl spát a jako, že se najednou otevřely. Posledních pár dní se neotevřely a najednou teď z ničeho nic, jo? Málem jsem se z toho zbláznil, řekněme. Jestli je tady někdo v tomhle pokoji, teď je otevřete. Jestli je tady nějaký duch nebo něco a slyšíš mě, tak to otevři. No dobrý, co chcete víc? Já nevím. Ne. No, proč prostě ne? No tak... Co se, ještě se něco hejbe, no paráda. Jo, ty hodiny. Přísám na svý mámu, že tohle to není. Fake, že prostě tady nemám žádný provázek. Podívejte, jak se to hýbe, ježiši. Přísahám a takhle, no. Nic, že tam není žádný provázek. Já ti věřím, kámo. Já určitě jo. Nevím, jak lidi ostatní, ale... Já jo. A přesně proto si nezahráváme s Ouija board, jo? Jen tak jako... Kámo. No, tak... A tam přesně vidíte, jako, že tam reálně nemá žádný provázek, ještě sám to zavírá, najednou na toho se ani nedotk těch hodin úplně a spadlo to. Mám husí kůži, nedivím se, po celém svém těle. To je důkaz, no, že to není fake. O můj bože. Ta Ouija board je tady, no, tak super. Teď ji bude chtít spálit nebo něco, ne? Jako ono častokrát to ani nejde, co jsem tak slyšela. Nebo úplně to nenapravíte, no. Tak uvidíme. Proč se to seká? Super sek... No... Počkej, on to tam vrátil zpátky, když to bylo... Pryč? Ne, no jako spadlo to. Asi jo, teda, ale... Tak jo, no. Jo, on to i vyhodí, i tohle. Ouija board taky. Nebo to spálí, no, tak nevím, jestli to pomůže. Fakt jsem někde slyšela, že asi někomu to nepomohlo ani to, ale nevím, nemám s tím zkušenosti, protože prostě na Ouija board nehrabu, nešahám. A tak to prostě zůstane a vy to taky nedělejte, prosím, jo, děkuju. Dobře lidi, tady by jsem to ukončila, já děkuju, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, budu ráda za váš like, protože čím víc lajků, tím víc mi ukážete, že pořád chcete pokračovat téhle sérii. Nerada bych s ní skončila, protože tyhle videa mám z nich vždycky husí kůži. Já děkuju, mějte se krásně a vidíme se zase příště.